Sanace opěrné zdi farní Žižkova probíhá přes 3 měsíce. Většina prací je hotova, viděli jste minule. Snadné to ale nebylo. Práce za 5,2 miliony korun by měly být hotovy do 11. září. Na sanaci zdi město získalo dotaci v maximální výši 1 600 000 korun. Po dokončení prací bude opět zprůjezdněna Smetanova ulice. O stavebních úpravách dalších uliček pod kostelem budeme hovořit v září.